Teď ty děláš co? Pátý gaz zkusím ještě promíchat nádrž. Promíchat nádrž? Jo, a tím, uvidíme. Tím klackem? Jo. Dobrý, dobrý. Tak fandím ti, hej. No, cash be. Věřím ti. Co jebu? Myslíš si, že tomu pomůžeš? Je to možné. Celý ho tam narví aspoň. Hej, kamo, celý ho tam narví. Co? Zjistil jsi něco? Že nafta tam je. Nafta tam je.